Kolik peněz aktuálně investujete? Není to řečnická otázka, reálně mě to zajímá, protože dneska se podíváme na to, jak velký to má ve skutečnosti vliv na vaše portfolio. Speciálně na začátku cesty každého investora je tohle hlavní drive růstu, takže si rozmyslete, kolik na týdenní, měsíční nebo je roční bázi investujete a doufejme, že koncem videa budete mít všichni motivaci tuhle částku zvednout. Ahoj a vítejte zpátky u další epizody Cesty Investora, seriálu o investování a budování pasivního příjmu. Omlouvám se, že epizody vycházejí takhle později, ale bohužel o těch prázdninách nabírám trošku sklus, který není moc kdy vykompenzovat. Dneska máme takový obecnější motivační téma, tak nebudu zdržovat a rovnou jdeme na to. V první řadě bych chtěl opět připomenout, že v popisku videa najdete pozvánku na Discord, kam všechny vřele zvu a kde si můžete pokecat o investování a podobných tématech. Rád bych jenom při téhle příležitosti všechny poprosil, aby tuhle skvělou komunitu nebrali jako vlastní výzkumní oddělení. Čas od času se tam někdo takový objeví, tak jsem to tu jenom chtěl zmínit. Nováčci jsou samozřejmě vítaný, dotazy taky, ale vždycky si uvědomte, že si někdo musí utrhnout ze svého vlastního volného času, aby vám na dotaz odpověděl, takže pokud je na první pohled vidět, že jste neudělali ani základní hledání na Google, nesmíte se divit, že ta zpětná vazba tomu pak odpovídá. Dál tu máme lockdowny v Číně. Nedávno jsme řešili špatný vliv jejich regulatorních zásahů a teď do toho můžeme přimíchat ještě covid. Není to úplně čerstvá zpráva, nicméně se zdá, že mají trošku problémy se vypořádat s rychle se šířící delta variantou. Nový případy se objevují už ve většině jejich provincií, vakcíny, co tam používají, co jsem pochopil, tak jsou o něco horší v boji proti ní, takže budou pravděpodobně další slavy na Alibabu a čínské akce obecně. Nerad to tady zase říkám, ale vypadá to, že nastavili nulovou toleranci, striktní opatření, takže uvidíme, jak se jim ty čísla podaří udržet na úzdě. V Austrálii třeba ale jsou například už v 8. týdnu lockdownu a v pondělí reportovali největší úmrtnost za celou dobu pandemie. Pokud jste si teda mysleli, že je to v pohodě, že je to za náma, tak bohužel stále není. Další vlna je bohužel reálná a ještě možná teprve uvidíme, co to s trhem udělá. Poslední jsem chtěl ještě okomentovat společnost Palantir. Nedávno reportovali výsledky a nebylo to vůbec špatný, nicméně to tady rozebírat nechci. Ondra na to udělal pěkný video, kde všechno detailně prochází, takže koho to zajímá, doporučuji mrknout. Na co bych ale rád upozornil, je množství mediálního pokrytí téhle společnosti. Jako fanoušek a akcionář Palantiru tyhle věci sleduju a trochu jsem se pozastavil nad tím, jak moc se o téhle společnosti mluví, píše, videa o tom neustále vycházejí a podobně. Vůbec mi to celý trošku připomíná takovou tu ranou fázi Tesly. Těžko říct, jestli je to přirozený nebo jestli to někdo tlačí, nějaký zásah tam asi určitě bude, ale to množství pozornosti, který ta společnost aktuálně dostává, je prostě obrovský. Podívejte se jenom na moji schránku článků ze Seeking Alpha za poslední měsíc. Prostě šílený. Když to porovnáme s tou Teslou, tak bych asi řekl, že u Tesly mi její mise, její produkt a trh, na kterém se pohybuje, přijde relativně pochopitelnější pro normálního člověka. Je ale otázka, jestli se to hledá říct o Palantiru. Můj dojem je zatím takovej, že pochopení té společnosti a jejich produktů u spousty jejich investorů je někde na takovýhle úrovni. What is Palantir? It's simply data science. If you watch Terminator, think of Palantir as the beginning Nevím jestli třeba zrovna vy patříte mezi ty, co si průzkum reálně udělali, ale chtěl jsem tohle formou opět upozornit na to, že mají skutečně ještě dlouhou cestu před sebou. To, že se o společnosti hodně mluví, nutně nemusí znamenat, že ta společnost bude úspěšná. Teď jsme ve fázi, kdy se budou snažit dostat Palantir Foundry ten produkt k těm menším firmám, nicméně to je pro ně skoro novej trh bude to vyžadovat hodně investic, hodně marketingu a vůbec ta strategie toho proniknutí bude složitá. Na rozdíl od dalších produktů, co Palantir má, tak ta Foundry platforma je určená k integraci dat a i kdyby to byla nejlepší technologie na trhu, tak se nedá říct, že by neměla konkurenci. Pravděpodobně bude bojovat se společnostmi jako je třeba Salesforce, který mají okolo těchto řešení postavený celý ekosystémy, takže to nebude vůbec snadný. Když to teda schrnu, tak Palantiru samozřejmě pořád fandím, jsem bullish, ale velikost mojí pozice odpovídá tomu riziku. Myslete teda prosím na to, než tam vrazíte půlku svých prostředků. Co se portfolia týče, tak jsem přikupoval společnost Merck. Na mojí tezi se pořád nic nezměnilo, myslím si, že je to jeden z nejsilnějších hráčů v tom sektoru se slušnou a stabilní dividendou, který zároveň vypadá podhodnoceně. Pokračuju teda v akumulaci a uvidíme, kam se cena pohne, třeba za pět let. Jelikož byl update rychlovka takhle, tak projdeme dneska dividendový koláč, tak jako jsme to dřív dělali s tím růstovým. Protože si myslím, že to jsem asi možná zatím nedělal. Co je na tom docela hezký je, že můžete aktuálně vidět výkonnost toho dividendového koláče bez toho nefair boostu, který jsem vlastně dostal při propadu ten minulý rok. Když se na tím zamyslíte, Celý minulý rok jsem investoval na Revolutu, takže všechny ty výnosy získané z toho extrémního propadu, co byl, jsou... Izolovaný na ten revolut. Trading 212 jsem začal používat až v roce 2021, kdy už byl trh tak nějak spravený, takže to, co tady teďka vidíte, je prostě stav a výkonnost v běžném provozu. Aktuálně to dělá okolo 8% kapitálového výnosu, plus samozřejmě těch pár dividend, co mi zatím přišlo. Pokud to takhle půjde dál, myslím si, že není na co si stěžovat. Pojďme se teda mrknout, jakým společnostem za tohle vděčím. Hnedka z vrchu je Realty Income přes 10% v plusu, takže měsíční příjem z nemovitostí, který si třeba aktuálně nemůžeme dovolit, očividně frčí. AT&T se trochu plácá, ale to není novink a když vezmeme v potaz to, co nás čeká ohledně téhle společnosti, tak je to i pochopitelný. Visa a Merck, nic extra, Microsoft docela mile překvapil, ten už krátce po nákupu vystřelil a nahoře se zatím drží. Tady bych tu pozici chtěl do budoucna samozřejmě posilovat, protože tohle bude pro dividendovou růstou strategii úplně ideální pick. Intel a Delta pořád v mínusu, tam uvidíme co se bude dít příští rok, ale zatím pomaloučku akumuluju. American Tower 24% nádhera, JP Morgan jsem od minulého roku zatím nekupoval, tam se ještě pořád nejsem vlastně jistý, jestli dokupovat vůbec budu, anebo jestli ten podíl prodám a přesunu to do něčeho zajímavějšího. Viacom, ten je docela v mínusu, ale je to trošku zkreslený, protože jsem to ve velkém plusu prodal na Revolutu a kupoval zpátky vlastně, když to pak padalo. Takže bytě je tady mínus, celkově jsem na té pozici docela v plusu. A vůbec si myslím, že dlouhodobě tohle bude dobrý pick. Clorox, ten znáte. Ten se zpamatovává z druhého kvartálu. Omnicom je v podobné situaci jako JP Morgan, ale tam si myslím, že spíš je větší šance, že bych přikupovat začal než u JP Morgan. Ale to je taky super, tam jsem ani nemusel moc dělat průzkum, než jsem to koupil. Sankor Energy, ten je pořád v mínusu, takže tam to vidím v příštích týdnech asi na další nákup. I když teda se budu trošku opatrnější, než jsem původně plánoval, protože jsem zase teďka čet nějaký názory, že to není až tak růžový, jak to vypadá, takže uvidíme. Když něco najdu, samozřejmě to uslyšíte. 3M se moc nehýbe, tam to začíná být nuda i na mě. Exxon, zatím taky nic extra, cena ropy se zvedá, tak jsem si jak se to bude vyvíjet dál. Pfizer ten příjemně překvapil, tam jsem takhle velký růst ani nečekal, ale čeká nás třetí booster shot v Americe, takže asi je to pochopitelný. SPG, ten jsem komentoval už minulý video, takže to přeskočíme. Altria ta moc neroste, za to má ale krásnou dividendu a vlastně teď čekám, jak moc se namočí do budoucna do legalizace marihuany v Americe, která docela běží. Myslím si, že by tam byl docela slušný potenciál na nějaký růsty. Cisco, to jsem zatím nedokupoval, ale myslím si, že spíš budu, než nebudu. FedEx má moc rád, to asi víte, před sezónou ještě doufám, že nakoupím. Valero je podobný příběh jako Sankor, ale věřím tomu podstatně méně bych řekl. Disney to je za mě dlouhodobě super společnost, ale s covidu se zmátořila až moc rychle na to, jaký dopady to na ní mělo podle mě, takže zatím tak nějak vyčkávám s dalším překupováním a uvidíme, co se bude dít. Apple ten šel nahoru 20%, takže tam fakt není na co si stěžovat. Podobně jako Microsoft už doufám, že se ta pozice bude jenom rozšiřovat až do nějakého mýho důchodu. Jak vidíte ty pohyby, ta výnosnost je celkem vyvážená, něco teď roste, na něco, něco na druhou stranu zase padá, takže to možná vypadá tak, že se jako ten výběr až tak nepoved, ale všem těm společnostem, co tam teď mám, dlouhodobě věřím a čas ukáže, jestli jsem se trefil nebo ne. Každopádně 8% kapitálového zisku za nějaký půl rok, co toho broukra používám, je za mě paráda. Co je na téhle platformě zajímavé, i když to teda nepoužívám aktuálně, je možnost zapnutí funkce Auto Invest. Já už jsem to tady ukazoval při představení toho broukera, ale v rychlosti je to v podstatě jenom způsob, jak automatizovat pravidelní investování do daného koláče. Když si to otevřeme, tak nám to takhle ukáže nějakou predikci, nějaké modelování podle historických výkonností toho koláče a velikosti těch pravidelných příspěvků. No a s touhle funkcí si dneska budeme hrát. Já jsem nedávno s kamarádem řešil, že on začal právě taky takhle investovat, začal se o to zajímat, ale místo toho, aby maximalizoval vlastně množství peněz, který do toho investuje, který může do akcí dát, tak soustředil hrozně moc energie na to, do čeho ty peníze dává. Samozřejmě je důležité se vzdělávat, pokud se tomu chcete věnovat nějak, ale jak si teďka ukážeme, tak minimálně ze začátku prostě jednoznačně největší pohyby dělají ty vaše vklady. Frekvenci teda pro zajímavost nastavím na den, takže ty vklady by teoreticky chodily každý den do toho portfolia. Minimální výše je tady na tom slideru 30 korun, takže to tam necháme, to je asi taková částka, kterou by s trochu kreativity každý měl být schopný najít a o tom tuď se odpíchneme. I na tomhle minimumu se po deseti letech investování nacházíme na nějakých 174 tisících. Mě je 25 let, takže teoreticky, kdybych nešel do předčasného důchodu, jakož asi půjdu doufám, tak teoreticky můžu nastavit až těch 40 let, což by mě postavilo přesně na tu důchodovou hranici. Pokud v té době samozřejmě nějaký důchod ještě bude. Krásně si na to můžeme ukázat, jak ten dlouhodobý efekt složeného úročení funguje, ale vy si tam samozřejmě můžete dosadit jakýkoliv číslo po 40 letech investování 30 korun denně, nebo nějakých 900 korun měsíčně, co to dělá, by vaše portfolio čítalo 3 miliony 860 tisíc korun. To už je docela slušná suma a pokud budeme počítat nějakou 4% dividendu, tak to bude měsíčně sypat pasivní příjem nějakých 13 000 korun. Byl 30 korun, nám teoreticky v době důchodu potom může udělat skoro 4 miliony ten samotný vklad je ekvivalent nějaký čokolády, energy drinku nebo v měsíční variantě třeba tarifu na neomezený datak, který stejně nikdo reálně nepotřebuje. Pojďme to posunout dál. Pokud to zvednu na 50 korun, což není o moc víc a pořád se to dá relativně snadno někde ušetřit, tak se finální částka víc než dvojnásobí. 50 korun se dá ušetřit úplně jednoduše třeba tím, že se jednou za čas uvaříte. Po 40 letech se pak koukáme na 6,5 milionů korun nebo analogicky 21 433 korun měsíční příjem. Už si zároveň můžete všímat, že ta křivka tak nějak zrychluje. Ta šedá část dole to jsou naše vklady a ta modrá je zhodnocení. Takže kdybyste ty peníze neinvestovali a jenom si je někam třeba odkládali, tak pokud dobře koukám, tak po 40 letech byl to bylo nějakých 730 000 korun, což je obrovský rozdíl, že jo. Když ten vklad zvednu na 75 korun neboli 2250 korun měsíčně, dostáváme se skoro na hranici 10 milionů. Pořád si myslím, že je to částka, která se dá docela v pohodě ušetřit při troše šetrnosti, může to být třeba ekvivalent nějakého ježdění MHDčkem do práce místo autem, nebo pořád i tím, že si člověk jednou za čas uvaří. 100 korun denně, což může být třeba krabička cigaret nebo kafe ve Starbucksu, nás postaví před portfolio skoro 13 milionů korun. 3000 korun měsíčně a takovýhle obrovský růst. 200 korun denně vyjde po 40 letech na víc než 25 milionů. 500 korun, což zní teda na denní bázi už docela děsivě, vyroste na 64 milionů korun za tenhle horizont. Děsivě to zní, ale je to měsíčně 15 000 korun a byť už je to hodně, určitě jo, pořád to není nereálný a pokud jste na to třeba dva nebo máte dobře platící práci, znám docela dost lidí, co takovouhle částku třeba měsíčně zvládnou i když ta situace samozřejmě bude pro každýho nějak individuální. Nevím, jak moc má smysl jet dál, protože počet lidí, co si bude moct dovolit větší částky investovat, bude asi rapidně klesat, nicméně asi chápete, co vám tady ukazuju. Je hrozně důležitý, aby lidi investovat začali a to co nejdřív to jde. Na té křivce je tady krásně vidět, že čím dál v budoucnosti jsme, tak ty výnosy dramaticky rostou. V závěru mám pro vás dvě takové zajímavosti, které novější lidi možná dost překvapí. První je to, že celá tahle ukázka, všechno, co jsme si tady teďka ukazovali, tak jak jsem vám na začátku říkal, je vymodelovaná na základě historického výnosu tohohle dividendového koláče. Počítá to konkrétně s nějakýma 8,62%, což máte hnedka pod tou částkou vlevo nahoře. Zajímavý je na tom, že tahle výnosnost není až tak odlišná od aktuálního dlouhodobého průměru indexových fondů, jako je třeba S&P 500. To znamená, že na to, abyste těchto výsledků dosáhli, ta výnosnost, kterou jsme si tady prostě dneska ukazovali, tak abyste na ní vy dosáhli, tak čistě teoreticky stačí prát ty peníze pasivně do takového indexu. Nepotřebujete na to sledovat mě, nepotřebujete dělat analýzy, nepotřebujete v podstatě žádný know-how, kromě úplně základních znalostí toho, jak tam vložit peníze, že nemáte prodat, když to padne a podobně. V Americe je tehle způsob naprosto běžná věc v indexu S&P 500 má většina lidí důchody a nevidím důvod, proč bychom tohle nemohli používat tady u nás. Ta druhá zajímavost, když se ještě vrátím k nějakým těm třem tisícům měsíčně, tak je to, že ten výnos, který tady vidíte, je čistě kapitálový. Nejsou v tom započítaný dividendy. Ty dividendy se můžeme a nemusíme rozhodnout reinvestovat. Když se teda takhle díváte třeba na tyhle tři tisíce, což by mělo udělat nějakých 12 milionů za 40 let, tak to je třeba částka, která mě aktuálně už chodí v dividendách. Tohle je teda vývoj, který bych já čistě teoreticky měl, pokud bych žádný příspěvek už neposlal a portfolio by si na sebe spořilo úplně samo. Samozřejmě tady nebudu zacházet nějak extra do hloubky s daněma, poplatkama a takovýhlema věcma, prostě to berte jako hrubý příklad, ale je to prostě tak. Neříkám to, abych se tady nějak vytahoval, jsou lidi, co mají portfolio menší než já, stejně tak je spousta lidí, co má portfolio mnohem větší než já a pointou ale je, že ty příspěvky, které jsme si tady ukazovali, tak nemusí nutně jít z vaší výplaty. Můžou právě třeba jít z nějakého pasivního příjmu, který si vytvoříte postupem času. S každým nákupem dividendové společnosti, pokud se rozhodneme ty dividendy reinvestovat, tak roste tady ten příspěvek, který někam vrážíme a to je něco, co tahle růst bude jenom akcelerovat. Vím, že dneska jste se asi nový věci moc nenaučili, ale zůstat motivovaný je stejně důležitý, jako se vzdělávat nejli víc. Budu teda moc rád, když dole necháte like, nebo jako vždy připomínku. Pokud jste tak už neudělali a nevadí vám to vyzdílet, napište dolů v komentářích i to, kolik třeba měsíčně se vám daří investovat a já se s váma rozloučím. Nasledující víkend epizoda bohužel nebude, protože budu na dovče, ale až se vrátím, tak to snad nějak už srovnám, tehle celý proces, tak aby videa vycházely klasicky v neděli. Hodně štěstí a čau.